čau. Hele, Maky, já bych měla natočit tu únorovou merendu, jo, ale já mám strašně moc práce. My job is beach prostě teďka a já to prostě nestíhám. Takže jsem si říkala, jestli bys jako nepoprosila holky, jestli by to jako nevzali teďka za mě, protože já jsem prostě tu busy, no. Tak já vás tady vítám u únorové merendy, tady od nás. Vám, že se máte krásně, že vám teplo. Jako Ole, že vám nic nechybí, jako Ole. A jak jste si mohli jistě všimnout, tak tady u nás to bude jenom mráz, sníh, hnusně a mráz, jako ne u Oli. Možná jste si všimli, že mi nechybí boty, to protože byly špinavé a mohly by tak ušpinit ten krásný bílý sníh, který tady máme. A tady momentálně nemám ani kakajíčko, ale doufám, že vy jste tu chybu neudělali, protože to je přesně to, co vám zahřeje vaše ruce a srdce, které já nemám, takže ho nepotřebuji zahřívat. A já takhle tu štafetu teda předám dál a prosím, Mončo, řekni mi, co nového je v knižním světě. Napal to do mě. Ahoj, já vás vítám u Infošek a jako první tady mám novinku o Homebook Awards. Od 5.2. můžete začít hlasovat pro finalisty Homebook Awards, a to až do 3. března. S tím, že tenhle rok máme ještě trošku nový jiný kategorie. Dali jsme větší prostor českým tvůrcům, takže můžete například najít kategorii Česká knižní obálka roku a nebo třeba Český knižní debut. A potom máme třeba komiks, to je taky nová kategorie. No a co je možná zajímavé, je, že taky můžete hlasovat v kategorii o nejočekávanější novinku roku. A jako mě jich napadá hned několik, já jsem zvědavá, co vyhraje, těším se na to. A dozvíme se to 22. března na vyhlášení Humbug Awards. Druhou zprávou je knižní novinka, už je to potvrzené a na podzim u Kubu vyjde dvojka ukradeného dědice, The Prisoner's Throne. Knížka skončí tam, začíná tam, kde skončila jednička, to znamená, máme Doubka uvězněného Vren a on se musí rozhodnout, jestli jeho lojalita leží na straně Cardona a Jude a jestli jim pomůže zničit Vren, anebo jestli naopak se pokusí ještě navázat to přetržené pouto s Vren a nějak vyřešit tuhle situaci. Takže na to se můžete těšit na podzim. Další novinkou je, že na podzim vyjde u fragmentu velký hit zahraničního Bookstagramu a BookToku, a to Divine Rivals. Divine Rivals vypráví příběh o novinářce Iris Winnow, která zároveň je sestra a velmi jí chybí její bratr, který se rozhodne odejít na front a bojovat za svou bohyni, a ona teda mu začne posílat dopisy. Ale posílá mu je počkvírou mezi dveřmi a oni mizí. Ona neví kam. Doopravdy mizí k jejímu rivalovi, novinářovi Romanovi Kitovi, Roman Kit, a on ví, kdo mu je posílá, a jednoho dne se rozhodne odepsat a začne mezi nimi vznikat silné pouto. A na tuhle skvělou knížku se můžete těšit na podzim u fragmentu. A poslední novinku, kterou pro vás dneska mám, je, že vám už konečně můžu říct něco málo o naší Humbug Team knížce Můžeš říct miluju tě. Knížka se bude skládat ze 3 novel o 3 hrdinkách a každá autorka, to znamená Monča, Marky, Ola, se inspirovala jinými alby Taylor Swift. Monča se inspirovala albem Fearless, Ola se inspirovala albem 1989 a Marky se inspirovala albem Evermore. To je zatím všechno, co vám můžu říct, ale ještě než uteču, tak ještě jednu věc vám ukážu, Maky vám to ukáže, a to jsou první 3 fotky z knížky cosplayový a jsou to hlavní hrdinky knížky, tak se můžete podívat. A teď už pak jdu. Já bych vám ráda představila knížku Noční ptáčata od KJ Armstrong, která vlastně vychází 12.2. Tam se knížka je specifická tím, že není hlavně zaměřená na romantiku, takže není to romantasy, ale má skvěle vybudovaný fantasy svět s naprosto skvělou magií a storytellingem, takže pojďme si říct, o čem to vlastně je. Celkově knížka se vlastně zabývá zakázanou magií, kterou ovládají dívky, a zabývá se vlastně různými intrikami, politikou, tajemstvím a je hlavně inspirována 20. lety, což si myslím, že z hlediska cosplayu je tohle naprosto bomba. Příběh je vlastně o tom, že noční ptáčata jsou dívky, které ovládají speciální magii, která jim koluje v krvi, a když někoho políbí, tak vlastně můžou změnit celý lidský osud lidstva, nebo vlastně toho daného člověka, kdybych to měla správně formulovat. A Matilda, hlavní hrdinka, a její sestry jsou noční ptáčata, které tu magii mají trošku silnější, než jim bylo řečeno, a zjistí, že vlastně můžou ovlivnit určité věci v jejich světě. Takže se teď rozhodují mezi tím, jestli zůstanou tam, kde jsou, v té zlaté kleci jako noční ptáčata, anebo se posunou někam a začnou něco velkého. Celkově je tohle to velmi zvláštní, protože je ta knížka na bázi toho, že tady jsou ženy utlačovány, prostě magie, jako když se u nich projeví, tak šmitec, prostě jdeme je spálit jako čarodějnice. A myslím si, že tohle to má velmi dobrý charakter a že to bude velmi silná knížka, a hlavně pro nás ženy to bude něco epického. To je za mě všechno. A ještě ne, to za mě není všechno, protože
to musím rozhodně říct. Obálku nám dělala Adele Stopka, která je prostě, oh my god, jako doufám, že vám tady makina hodí tu obálku, protože je naprosto krásná, jakože úplně to žeru. Je tam krásně vidět, že je to prostě inspirace těmi 20. lety a jakože já se na to strašně těším. Jakože už jen ta obálka mě prostě přesvědčila, jakože come on, prostě read it. Takže Adela Stopka obálka a Noční ptáčata 12.2. 12. února vychází 5. díl Srdce rváčů, což je knížka, na kterou já jsem se strašně moc těšila a těšila jsem se na ní tak strašně moc, že už jsem ji stihla přečíst před vydáním. To znamená, že teď mám strašně dobrou výchozí pozici a můžu vám to tady celým srdcem vřele doporučit, protože je to vážně skvělý. Pokud jste četli předchozí 4 díly, tak pravděpodobně jako víte, o čem jsou Srdce rváčů a víte tak nějak, kam se to v tom 5. díle třeba bude jako dál odvíjet, kam to bude vlastně směřovat. Pokud jste předchozí 4 díly nečetli, tak nechápu, co jste dělali doteď se svým jako životem, protože Srdce rváčů jsou prostě jako jedno taký velký obětí, který vás prostě zahřeje na duši, vytáhne vás to ze všech čtecích krizí a je to prostě šefský. Já to miluju a mohla bych to číst furt do kolečka. Já doslova to čtu vlastně furt do kolečka. Já prostě, když nevím, tak čtu Srdce rváče a vždycky mě to jako vytáhne ze všech čtecích krizí. To jen tak jako, kdyby vás to náhodou zajímalo. No a tady v tom 5. díle se teda zase dostáváme v tom příběhu o trošičku jako dál, to je jako jasný, že jo? Je tady zase Nick a Charlie a vlastně tentokrát se potýkáme s tím, že Nick si vybírá vlastně vysokou školu a společně s Charliem vlastně tak nějak jako řeší, jak to s jejich vztahem bude dál, jestli jako vztah na dálku bude fungovat, nebude fungovat, co prostě s tím tak nějak jako provedou a zároveň taky tak nějak víc řeší jejich vlastně milostný vztah, jejich jako intimní život a i v tomhle tom hledisku se posouvají vlastně tak nějak dál. Co mě tady na tom 5. díle nebo obecně na celý té sérii Srdce rváčů vlastně hrozně baví, je to, jak sledujeme opravdu ty postavy jako dospívat. Ono fakt od těch prvních dílů doteď se strašně posunuly a je to strašně hezký to tam sledovat. A třeba ty poslední dva díly jsou úplně prostě strašně dobrý a oproti tomu prvnímu dílu fakt řeší taky docela dost velký témata. Co je taky na tom 5. díle super, je to, že vlastně úplně na konci Alice Oseman shrnula, jak po sobě jdou všechny ty příběhy týkající se Nicka a Charlieho. Je tam vlastně taková dvoustranná kalendáře, kde opravdu je hezky jako rozepsaný, kdy se odehrává jaký díl těch Srdce rváčů, včetně novel a včetně knížky Solitaire, kde se vlastně Nick a Charlie odehrávají taky. A nás se dost často různě lidi jako ptají, jak to vlastně po sobě jde, jak to mají číst a tak, tak pokud nad tím vlastně tápete, tak doporučuji kouknout právě tady do té 5, kde je to všechno hezky rozepsaný, hezky vysvětlený. Já upřímně si teď moc nepamatuju, jak přesně to jde, jediný, co si pamatuju, že novela Nick a Charlie je úplně jako na konci, protože tam už vlastně Nick, jestli se nepletu, je na té vysoké škole, kterou si vlastně tady v té 5 vybírá. Tak to je jediný, co si jako z toho pamatuju, ale pokud chcete mít opravdu ten příběh Nicka a Charlieho jako ucelený, tak doporučuji rozhodně podívat se tady na konec té 5, kde to máte prostě všechno fakt hezky, přehledně od Alice Oseman, vysvětlený, napsaný, doporučuji. Takže Srdce rváčů 5 vychází 12. února u nakladatelství Kubu. Slunce a hvězda je nový příběh ze světa Percyho Jacksona, který se ale můžete užít, i pokud neznáte původní sérii. Já vám to hnedka vysvětlím. Slunce a hvězda se totiž odehrává po ději knih Percyho Jacksona. Ten svět, nebo to, co se stalo, je tady v těch knihách hrozně hezky vysvětlené, ale takovou nenásilnou formou, že vás to neotravuje, pokud jste ty knihy četli, ale pokud jste je nečetli, tak získáte nějaký kontext o tom, jak tady ty bohové a všechno to, co se tady děje, funguje a co se asi tak stalo. Je to teda nový příběh, dva nový hrdinové, Nico, hádův syn, Will, syn Apollona, kteří se setkávají, navazují nějaké pouto, zbližují se a je tady romantika, ale ne nějaká spicy, to znamená, že je to fajn pro middle grade lidi i pro young adult čtenáře, užijou si to i starší fanoušci Percyho Jacksona a je to prostě takový milej příběh, skvěle napsaný. Musíte se teda bát, že jste Percyho Jacksona nečetli, ale pokud jste ho četli, tak vás zároveň ten úvod do toho světa nebude nějak otravovat nebo obtěžovat, protože je to tady spíš takových náznacích, jenom lehce popsaný. Není tím strávená třetina knihy nebo nic takového. Vyjde audiokniha ve stejnou dobu jako vyjde knížka. Záleží, jestli čtete rádi klasické knížky nebo audioknížky a
dejte tomu šanci. Já vám představím novinku, je to knižní romantazy, které bude vycházet 19.2. u Kubu a jmenuje se Zmije a křídla noci. Hlavní hrdinka Oraya se rozhodne soutěžit v turnaji, který se jmenuje Kejari, a je to turnaj, jako opravdu brutální turnaj na život a na smrt. S tím, že ten, kdo vyhraje, jediný člověk, který vyhraje, tak mu bohyně noci splní jedno přání. Je to teda trošku podobný Hunger Games, ale ti soutěžící se přihlašují dobrovolně, nemusí se přihlašovat. No a Oraya se rozhodne přihlásit, protože je vlastně lidskou adoptovanou dcerou krále upíru a tudíž se jako každodenně bojí o svůj život a tohle chce změnit a tak si přeje chce si přát od té bohyně to, že by byla silnější a že by se pak vyrovnala těm upírům a nemusela by být už tou obětí, ale byla by tím lovcem spíš. A její priority se ale začnou měnit, když potká Raina upíra, který je velmi lidský a hlavní hrdince taky velmi sympatický. A jak to dopadne a jak se nakonec rozhodne, tak to si můžete přečíst. Takže 19.2. u Kubu romantazy a je to strašně dobré. Mám to přečtené a je to hrozně, hrozně dobré. Bambilion hvězdiček tohohle měsíce dávám Srdce rváč. Ne, komik jsem měla minulé měsíc. Dávám Zmije a křídla noci, protože to bylo absolutně epický. To je takový jako Hunger Games a Říše upíra od Kristofa prostě dohromady. Je to naprosto dokonalý. Je to jakože má to mega děje, je to krutý, navíc je to jako mega romantický a je to hot a prostě skvělý a všichni byste si to měli přečíst. Takže Bambilion hvězdiček dávám Zmije a křídla noci, tak paní se na mě nějak hodně dívá. 22. února vychází v nakladatelství Fragment, knížka Znamení padlých od Michala Sirotka. Tahle knížka začíná událostí, která možná nezní úplně pozitivně, ale nebojte, bude to zajímavý. Ta událost, která se odehraje na začátku toho příběhu, je vlastně výprava do dolů, při který všichni lidi, kteří na té výpravě jsou, kromě jednoho, zemřou. Zemře tam taky sestra jedný z našich vypravěček. A to je Lišia, která vlastně je čarodějka, ale kvůli jednomu rozhodnutí, který udělala, už se musela svojí moci vzdát, což mi přijde jako hodně zajímavý fenomén. A druhý vypravěč téhle knížky je Styr, což je právě jediný člověk celý té výpravy, který ten útok přežil. A ten útok, nikdo o něm vlastně nic moc neví, ale je jasný, že byl docela ojedinělej, ale že hrozí, že se z něj vyvine nějaký složitější nebezpečí v tomhle světě. Takže aniž bych vám víc prozrazovala, tak můžu říct, že tady jde docela o hodně a že se může změnit ten svět tak, jak ho ty postavy znají. No a jak Styr, tak Lišia samozřejmě chtějí s tím útokem něco dělat, protože Lišia tam umřela sestra a Styr chce pomstit svoje blízké, který tam s ním byli a prostě už teď nežijou a no, není to úplně jednoduchá situace, takže vlastně tyhle dvě postavy se začínají snažit to nějak vyřešit a přijít na to, co tam doopravdy stalo a co s tím můžou udělat. Je to taková klasická fantasy, ale ne tak docela. Ten svět je docela originální a má hodně prostoru na to se vyvinout. Ta knížka má něco málo přes 400 stránek, takže pokud jste jako já a máte rádi pomalý příběhy, který mají spoustu prostoru na to vám ukázat postavy, ukázat jejich chování, ukázat, jak ten svět funguje, popsat vám prostě každý strom, dobře, tak to zrovna není úplně moje nejoblíbenější část, ale chápete to, tak si myslím, že se vám právě Znamení padlých bude líbit. 26. února vychází v nakladatelství Fragment druhý díl Jenom nespůry od Vanessy Len. Ta knížka se jmenuje Nikdy hrdinka a je to asi můj největší tip na tenhle měsíc. Hrozně se mi to líbilo a hrozně vám chci o tom říct. První díl se vlastně odehrává v tom samém světě jako ten druhý, ale ne tak docela. První díl, pokud jste ho náhodou nečetli, je vlastně o tom, že hlavní hrdinka Joanne zjistí, že je nestvůra, že její rodina patří k několika rodinám, které vlastně dokážou krást lidem čas a s tím časem potom můžou cestovat časem. No a Nick, což je kluk, do kterého se Joanne zamiluje hned na začátku toho prvního dílu, tak je bohužel lovec nestvůra, je hrdina, takže stojí na opačné straně té barikády než Joanne, což je trošku nepříjemný, protože se mají rádi a teď jakoby no, to úplně mezi nima neklape, řekněme. To kradení času lidem je tady důležitý, vlastně i v tom druhém díle. A aniž bych vám říkala o tom, co přesně se v tom druhém díle stane, tak vám můžu říct, že zatímco v prvním díle hodně se jako utíká a řeší se, jak to vlastně funguje a Joanne se tvrdě snaží pochopit, co to vlastně za tu moc má, ona ji ani nechce používat, protože sakra, ona vezme někomu čas z jeho života, to prostě chápu, že to nechce dělat, já bych to taky nechtěla dělat, takže ona s ním dost bojuje a samozřejmě s ním bojuje i v druhém díle, ale v druhém díle nám to všechno ještě o dost víc eskaluje. Je tady taková, že bych řekla možná jako detektivní zápletka napříč různýma časovými osnovama a já fakt musím říct, že absolutně nechápu, jak to Vanessa Len celý vymyslela, protože ona má prostě několik dějových linek, které ne, že se odehrávají v různých časech, ale v různých vlastně alternativních časech, že jo? Protože ty postavy cestují časem, takže třeba v 19. století na něco přijdou a pak cestují do 15. století.
kde to ví a nějak s tím pracujou. A já prostě vůbec nechápu, jak tohle jako někdo vymyslí tak, aby to bylo prostě tak moc geniální. Ale já za sebe musím říct, že mně se druhý díl líbil snad ještě víc než ten první. A hrozně vám chci doporučit, pokud máte rádi nejenom cestování časem, ale pokud to třeba nemáte rádi, protože tady je fakt udělaný podle mě mnohem promyšlenějc, než jsem viděla v jakýkoliv jiný Jankedal sérii. Takže za sebe musím říct, že skvělý. Celý se to odehrává převážně teda v Londýně, takže jsou tam reální místa, které můžete normálně navštívit, když byste třeba do Londýna jeli. A zároveň je to celý hrozně akční, vyvíjí se tam jak ten vztah, tak i vlastně v tom druhém díle víc mají prostoru i vedlejší postavy, takže vy poznáváte jejich vztahy mezi sebou, Joven si mezi nimi dělá kamarády, ale i nepřátele. A prostě celý je to strašně velká jízda a hrozně moc vám to chci doporučit, protože to mi to líbilo, no. Jo, a poslední příležitost, trafíci kakajíčka. Já mám teda samozřejmě kafe, protože to jsem já. Ale smíte se napít kakajíčka, dovoluji vám to. Já jsem vlastně jakoby zapomněla na to, že má být jako nějaký oznámení rekapitulace a už to nemám nastavené, takže rekapitulace. Jako první tady mám infošku o Humbug Awards, právě finalizujeme a vyhodnocujeme první kolo, to druhé začne 5.2., takže od 5.2. můžete začít hlasovat a to až do 3. března, no a potom o úplném vítězi se rozhodne na Humbug Awards 22. března. Druhou zprávou je knižní novinka, už je to potvrzené a na podzim u Kubu vyjde dvojka Ukradeného dědice, The Prisoner's Throne. Knížka skončí tam, začíná tam, kde skončila jednička, to znamená máme Doubka uvězněného Bren a on se musí rozhodnout, jestli jeho lojalita leží na straně Cardona a Jude a jestli jim pomůže zničit Bren, anebo jestli naopak se pokusí ještě navázat to přetržené pouto s Bren a nějak vyřešit tuhle situaci. Takže na to se můžete těšit na podzim. Další novinkou je, že na podzim vyjde u Fragmentu velký hit zahraničního Bookstagramu a BookToku, a to Divine Rivals. Divine Rivals vypráví příběh o novinářce Iris Winnow, která zároveň je sestra a velmi chybí její bratr, který se rozhodne odejít na front a bojovat za svou bohyni a ona teda mu začne posílat dopisy, ale posílá mu je počkvírou mezi dveřmi a oni mizí, ona neví kam. Doopravdy mizí k jejímu rivalovi, novinářovi Romanovi Kitovi, Roman Kit, a on ví, kdo mu je posílá a jednoho dne se rozhodne odepsat a začne mezi nimi vznikat silné pouto. A na tuhle skvělou knížku se můžete těšit na podzim u Fragmentu. A poslední novinku, kterou pro vás dneska mám, je, že vám už konečně můžu říct něco málo o naší Humbug Team knížce Můžeš říct miluju tě. Knížka se bude skládat ze 3 novel o 3 hrdinkách a je, každá autorka, to znamená Monča, Marky, Ola, se inspirovala jinými alby Taylor Swift. Monča se inspirovala albem Fearless, Ola se inspirovala albem 1989 a Marky se inspirovala albem Evermore. To je zatím všechno, co vám můžu říct, ale ještě než uteču, tak ještě jednu věc vám ukážu, Maki vám to ukáže, a to jsou první 3 fotky z knížky cosplayový a jsou to hlavní hrdinky knížky, tak se můžete podívat. A teď už pak jdu. Já bych vám ráda představila knížku Noční ptáčata od KJ Armstrong, která vlastně vychází 12.2. Příběh je vlastně o tom, že noční ptáčata jsou dívky, které ovládají speciální magii, která jim koluje v krvi. A když někoho políbí, tak vlastně můžou změnit celý lidský osud lidstva nebo vlastně toho daného člověka. Celkově knížka se vlastně zabývá zakázanou magii, kterou ovládají dívky, a zabývá se vlastně různými intrikami, politikou, tajemstvím a je hlavně inspirována 20. lety. A Matilda, hlavní hrdinka, a její sestry jsou noční ptáčata, které tu magii mají trošku silnější, než jim bylo řečeno, a zjistí, že vlastně můžou ovlivnit určité věci v jejich světě. Takže se teď rozhodují mezi tím, jestli zůstanou tam, kde jsou, v té zlaté kleci jako noční ptáčata, anebo se posunou někam a začnou něco velkého. Obálku nám dělala Adele Stopka, která je prostě, oh my god, je naprosto krásná, jakože úplně to žeru. Je tam krásně vidět, že je to prostě inspirace těmi 20. lety a jakože já se na to strašně těším. Takže Adele Stopka obálka a noční ptáčata 12.2. 12. února u nakladatelství Kubu vychází 5. díl Srdcerváčů. Předpokládám, že Srdcerváči nemusím vůbec nikomu představovat. Kdyby náhodou jo, je to série, která vlastně sleduje příběh Nika a Charlieho. Tady v tomhle tom 5. díle se vlastně Nick rozhoduje, kam jít na vysokou a řeší společně s Charliem, jak to se jejich vztahem bude dál, jestli to jako vztah na dálku může fungovat, nemůže fungovat, jak to prostě jako provedou. Zároveň řeší i další věci týkající se jejich intimního života. Ta 5. je stejně boží jako všechny ty předchozí díly, vřele vám to doporučuji.
pokud chcete něco rychlého, jednohubku, něco, co vás prostě tak nějak zahřeje u srdíčka, tak Srdcerváči jsou to pravý pro vás. Takže pokud jste nečetli třeba ty předchozí díly, tak byste to měli napravit. Srdcerváči 5. díl vychází 12. února u nakladatelství Kubu. Slunce a hvězda je nový příběh ze světa Percyho Jacksona, který se ale užijete i pokud jste původní sérii nečetli. Máme tady totiž dva nový hrdiny, Nika a Villa. Niko je Hádův syn, Will je syn Apollona. Tady ty dva se potkají, seznámí a zamilují se do sebe. Máme tu romantiku, romantickou linku, takovou, která ale bude vhodná jak pro middle grade čtenáře, pro young adult čtenáře, tak i pro starší fanoušky. Děj se odehrává vlastně po sérii Percy Jackson, nebo minimálně po tom hlavním ději, který známe z filmu a z seriálu. Ten svět z Percyho Jacksona je tu i hezky vysvětlený. Dostanete tady kontext, zjistíte, jak ten svět funguje, co se stalo, ale velmi takovou milou nenásilnou formou, takže i pokud jste ty původní knížky četli, nebude vás to žádným způsobem otravovat a nestrávíte nad tím třetinu knihy. Je to teda fajn, jak pro lidi, co Percyho milují a znají a chtějí něco dalšího z toho světa, tak i pro lidi, co se ještě tady s tou sérií nepotkali a nevědí, kde začít. Můžete začít tady tou knížkou, vůbec to ničemu nevadí. Vejde i audiokniha ve stejnou dobu, jako vyjde vlastně klasická papírová kniha, takže pokud jste fanoušci spíš poslechu, pusťte se do toho v audiu. Já vám představím novinku, je to knižní romantazy, které bude vycházet 19.2. u Kubu a jmenuje se Zmije a křídla noci. Hlavně hrdinka Oraya se rozhodne soutěžit v turnaji, který se jmenuje Kejari, a je to turnaj, jako opravdu brutální turnaj na život a na smrt. S tím, že ten, kdo vyhraje, jediný člověk, který vyhraje, tak mu bohyně noci splní jedno přání. Je to teda trošku podobný Hunger Games, ale ti soutěžící se přihlašují dobrovolně, nemusí se přihlašovat. No a Oraya se rozhodne přihlásit, protože je vlastně lidskou adoptovanou dcerou krále upíru a tudíž se jako každodenně bojí o svůj život a tohle chce změnit a tak si přeje chce si přát od té bohyně to, že by byla silnější a že by se pak vyrovnala těm upírům a nemusela by být už tou obětí, ale byla by tím lovcem spíš. A její priority se ale začnou měnit, když potká Raina upíra, který je velmi lidský a hlavní hrdince taky velmi sympatický. A jak to dopadne a jak se nakonec rozhodne, tak to si můžete přečíst. Takže 19.2. u Kubu romantazy a je to strašně dobré. Mám to přečtené a je to hrozně, hrozně dobré. 22. února ve Fragmentu vychází Znamení padlých od Michala Sirotka, což je česká fantasy, která pracuje s dvěma hlavními hrdiny. Jeden z nich přežil vlastně takovou výpravu do dolů, kde byli všichni kromě něj zavražděný, a druhý vypravičce pak umřela v té výpravě sestra. A oni se snaží přijít na to, co se tam stalo, a zachránit svět tak, jak ho znají. 26. února vychází ve Fragmentu Nikdy hrdinka, což je druhý díl trilogie Jenom nestvůr, což byl náš humbuk tip. A je to strašně dobrý. Je to celý o cestování časem, odehrává se to v Londýně. Jsou tady vlastně hrdinové a nestvůry, přičemž naše hlavní hrdinka je právě ne hrdinka, ale nestvůra. Patří do rodiny, která je schopná lidem odebírat čas a pak s pomocí toho času cestovat. A je tady vlastně i taková detektivní zápletka, je tady romantická zápletka. Vzhledem k tomu, že v prvním díle vlastně hlavní hrdinka zjišťuje, že její kluk, do kterého se zamilovala, je lovec nestvůr, tak tady máme trošku maličký problém, že jo? Je to celý strašně akční, promyšlený a naprosto geniální. A tohle by bylo teda pro tohle video všechno. My doufáme, že jste se s námi zahřáli u kakajíčka a u vašich obrazovek a monitorů a telefonů. Protože do budoucna to vypadá, že to bude jenom lepší a lepší. Ale kdybychom vám přece jenom moc chyběli, tak nás nezapomeňte odebírat, dát nám sem lajčík, nějaký komentář. A my se na vás těšíme u dalšího videa a kdybychom vám fakt moc chyběli, tak nezapomeňte, že těch videí vychází víc a jsou fakt hrozně zábava. A neměli byste si je nechat unít. Už je hrozný horko.